Ahoj, jsem Katka, jsem rodinný kouč pro zdravý život a ukazuji lidem cestu zdravého životního stylu. Pomáhám lidem hubnout, pomáhám jim získat více energie, mít více radosti do života. A dnes bych vám svým příběhem chtěla ukázat, že vědět neznamená mít hlavu plnou informací, byť odborných, ale vědět znamená konat. Chtěla bych vám to ukázat pomocí mého příběhu, který jsem nazvala 100% teorie, 0% praxe. Vystudovala jsem vysokou školu se zaměřením na zdravý životní styl. Má vize tedy byla pomáhat lidem hubnout a zlepšovat si zdraví. Ještě při studiu jsem 2krát otěhotněla a hnedka po státnicích jsem se stala matkou na plný úvazek. Chtěla jsem pomáhat lidem zlepšit si zdraví, měnit stravovací návyky, více se hýbat, ale sama jsem si neuvědomila, že můj životní styl není úplně ideální. A to jsem změnila. Začala jsem se tedy poohlížet po nějakém zaměstnání, něco, kde bych své znalosti a nabité informace z vysoké školy uplatnila. Našla jsem inzerát, že v Centru radosti hledají poradce zdravého životního stylu. Neváhala jsem a hned si domluvila schůzku se Zuzkou. Už na začátku mě ohromily výsledky lidí, kteří toto centrum navštěvovali. Neváhala jsem a hned jsem se zapojila. Jako první jsem začala navštěvovat kurz správného stravování, kde se lidé učili, jak běžné stravovací návyky změnit, naučit se návykům lepším a všechno to dát postupně do praxe. A právě v kurzu jsem si uvědomila, že můj životní styl není vůbec optimální. Trápily mě totiž lehké zdravotní potíže typu zácpa, hemoroidy, o kterých se moc nemluví dneska, protože je to víceméně intimní téma. Moje lékařka mi doporučila, buď to půjdete na operaci, když se to nebude dát vydržet, anebo se s tím prostě zžijete. Měla jsem špatný pitný režim. U dětí vlastně jsem přišla o jeden zub, mé tělo bylo totálně podvyživené, necítila jsem se dobře, měla jsem 45 kg na svých 160 cm a to už jsem si říkala, že je něco špatně. V kurzu mi bylo doporučeno tělo vyčistit a dovyživit a regenerace potom půjde následovně. Ale chce to samozřejmě čas. Vyzkoušela jsem i produkty od Herbalife, které byly jako jedna z alternativ v kurzu. Pomohly mi dodat mému tělu to, co mi scházelo, tělo se dovyživilo a opravdu došlo k regeneraci. Dnes mi nevypadávají vlasy, moje pleť je daleko lepší, hemoroidy mě netrápí, zácpa zmizela, ale samozřejmě to byla celková změna, musela jsem přidat pitný režim, pravidelnost ve stravě a řídit se dalšími zásadami zdravého životního stylu. Na začátku jsem byla ale velkým odpůrcem Herbalife, protože jsem neměla ty správné informace a řídila jsem se pouze názory druhých lidí a mých známých. Až vlastní zkušenost mě přesvědčila. Po kurzu jsem na sobě začala pracovat víc a víc. Tahle práce mě velice zaujala a proto jsem se rozhodla šířit tuhle myšlenku zdravého životního stylu dál. Při 2 dětech jsem se hodně zanedbávala, nejen co se týče stravování, ale také vizáže. A protože Centrum radosti se zaměřuje na člověka jako komplex, rozhodla jsem se navštívit takový minikurs změny image s profesionální vizážistkou. Poradila mi veškeré detaily, jak se oblékat, jak se nalíčit a postupně jsem to začala všechno dávat do praxe. Ale i tohle byla u mě velice dlouhá cesta. Nejdůležitější moment ale pro mě byl, když jsem si začala uvědomovat svoji hodnotu. Začala jsem si více vážit svého těla, začala jsem více řešit to, co mu dávám a začala jsem mít sama sebe více ráda. A to se projevilo jak v mém osobním životě, tak v mém okolí. A za to jsem vděčná především sama sobě, že jsem udělala to rozhodnutí a tu změnu a postupné kroky k tomu, ale taky celému týmu Centra radosti. A za to vám, přátelé, moc děkuju. Yeah!
Děkujeme.